Да, больше газу. Больше, больше. Нет, там далеко. С разгончика надо бить, разгончик. Стоп, и теперь назад, со всего хода. О, отлично! Заехали. No, tak třeba ty zvuky docela užitný tvá. Zapotil, Petře, zapotil jsi. No počkej, ona je zapotila. Tak okej. Okay. Koukám. Tak si to myslíš tak dobrý. Ona tam má stříklý tabák normálně. No. No a teď bych, kdybych to fouknul tam dopředu, jo? Počkej, to nedá. Já si pak tady začal mám nějaký čas s pozováním levěn tím ještě. No je to. Jo. A ty tam zapoj. Ne, no, no. No, no. No. Ale tam, ale. Kolik chce to sejít? Amputace zrcátek? No, tak ty ti chci vidět po housku teda. Je to samé ještě, jo. Neznáš se, hele. No, tak to tady pak ne, ale. Přepad, jdi mi přepad. Tak se nás jako smíchá. Ty se znáš. Co tam dělá? Má to nějak vidět, hele. Мальчик, отойди. Уйди, она тебя задавит еще, уйди.
50. otevřela dveře, zkontrolovala, jestli obrubník je stále na svém místě. A zkusí znova to stavit, ale čtyřikrát jí to nevyšlo, tak zkusí to dělat. Po pátým šlo podél. A zase odřeme kolo. Teď si zkontroluje. No. Ale hledajte, teď to vyjde možná. Ne, protože teď si zkontroluje na obrubník, půjde na stejné místě. Ano, nekecej, nekecej. Čili to vrchol dne. Zkusí to ještě? Tak pojď ještě dopředu. Nedá to. Musíš se ještě víc najet. No jo, najde ještě dopředu, no jo. Ty bacha vidí nebo nebo? Ty mi to těšila od zvěl auto. Ty vole. Ona to dává, ona se na to cítí, ale... Je trošku dopřešit. Jo, já už tam to vidím odřív. A já zase zpátečka, musíš zkontrolovat obrubník? No já, ano, přesně, zase jsme na zkontrolovém místě jako řekli. Jak se z toho cítili situace dostat? Tak je pokud si nepřijel otočit kvádru straj. Ona prostě vůbec nechápe, kde má to. Ale... Tohle porada. No a co teď bude dělat? Teď si blíží auto, ty vejíš, mana. To vyskočí z auta a ukoče. Já jsem to tak nevyslel. A teď dá turbo vedle porozy, protože je to buchu. A to kvůli týdne je volant. Je to bych neriskoval, ty vole, hodí zpátečku, ty vole, a hodí loutě. Dopravní klaps. To se to měli jo natáčit ještě vzíčky, to nebo bata. To odešel i benzín. Jdu prdele, tohle je moc, tohle je fakt. A to musí být ta nová, nebo to ještě se to půjde? Co nebude? Ta nová už to zní. Teda, sedí. Ty vás, protože vezmi čeho dveřme tu značku. Tak. Ona to jde dobře, ale zase neumí jít. Tak to víš co, ono je to docela občí, takhle vyjet ven s tak velkým autem. Ale no, oni to dají, ale holky. Jo, jo, ty nám nebudu rád v kůlu. Ježiši, proč tady otočí na druhou stranu? Teď je v konci, bude, teď je to prdel, jo. Dala mu to, bro. Jo, ale už tady 5 minut zkoušela mě.
do předních pohybů jsme zachovali.